Vítejte na hradě Malenovice. Součástí prohlídkové trasy hradu je výstava Jantar ze Študlova Perla moravských Karpat. Přijměte naše pozvání a vydejte se najít tak trochu jinou jantarovou komnatu. Nebo spíše komnaty dvě. První komnata vám odhalí krásu živé přírody severní části Bílých Karpat. Zástupci živočišné i rostlinné říše vás ohromí svou pestrou škálou tvarů a barev. Ve druhé komnatě najdete vůbec poprvé vystavené študlovské jantary ze sbírek Muzea jihovýchodní Moravy, Moravského zemského muzea a především ze soukromých sbírek. Mnohé překvapí krása přírodních, ale i broušených jantarů. Široká pestrost barev, od medově žluté přes oranžovou, červenou až po černou. Výjimečný je pak náhrdelník ze Študlovitu. Skvosty vyrobené ze študlovského jantaru pak doplňují šperky z jantaru baltského. A třešničkou na dortu je depot pokladu nalezený na vrchu Rýsov u Provodova. Jehož součástí jsou právě jantarové korálky. Většina jantarů ve výstavě má svůj příběh. A proto se nabízelo, že sepsat do brožury, kterou si můžete zakoupit na pokladně hradu nebo na recepci 1415 Baťova institutu.